Wow! Hezký! Třetí místo nemá medailí. Protože už zežral tady tenhle pes. Já ho natočím. Že tenhle pes zežral medailí. Druhé místo, přicházíme do finále. Mám ti to podržet? Druhé místo, pozor. Pája. Wow! 14. A kdo vyhrál teda? Ty? Ale teď já tak mám... Měl do to zavádí. První místo bylo 6. Mám vyhlásit to první místo? Ale já děkuju, že Martíku. Kde jsou ty fotky? Fotím. Já to natáčím rovnou. Já to natáčím. Dobrý. A krásné první místo, nečekaně, z 10 body, Miloš! Václavek! Já bych podal protest. Tak to řekl. Já bych viděl za Jej! Kdo to je? Podívej, všichni na první, ne? Takhle ještě. Jo, všichni na první. A všichni na první! Dobrý, jo? To je židlo z roku 1920. Pozor, ať to nezlomíš, krásný. Strýda, ale tě splatí všecko. Mě jsi už platil. Tak trošku počítalo. Děkujeme za zúčastnění. Děkujeme, krásný. No ale musíme dopojit ještě ten sud. Přichází kategorie. Já nevím, co těch 6 plusových bodů. Kde je plen? Já mám. Já valím. Tak se mějte hezky. To bylo všechno. Já jdu za záda.